How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Žena telefonuje do restaurace. U kterého stolu obědvala? Dobrý den, přejete si prosím? Před chvílí jsem u vás obědvala a myslím, že jsem tam nechala šálu. Nechala jste šálu u stolu? Pamatujete si, kde jste seděla? Půjdu se po ní podívat. No, bylo to vzadu v restauraci. Byla jste v kuřácké nebo nekuřácké zóně? V nekuřácké zóně. Seděla jste u baru nebo u stolu? Byla jsem u stolu pro 4 osoby. Dobře, půjdu to zkontrolovat. Počkejte prosím okamžik. Mockrát děkuji. U kterého stolu obědvala? Žena telefonuje do restaurace. U kterého stolu obědvala? Dobrý den, přejete si prosím? Před chvílí jsem u vás obědvala a myslím, že jsem tam nechala šálu. Nechala jste šálu u stolu? Pamatujete si, kde jste seděla? Půjdu se po ní podívat. No, bylo to vzadu v restauraci. Byla jste v kuřácké nebo nekuřácké zóně? V nekuřácké zóně. Seděla jste u baru nebo u stolu? Byla jsem u stolu pro 4 osoby. Dobře, půjdu to zkontrolovat. Počkejte prosím okamžik. Mockrát děkuji. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.